Nazdár, já všichni zdravím a vítám vás u mé 10. části Let's Play na hru The Sims 3 a jeho dodatek do budoucnosti. Bacha, máme kulatinu. První kulatinu, tak uvidíme, kolik jich uděláme. No a v minulém díle jsme udělali hodně věcí. Hodně věcí jsme udělali. Upravili jsme si dům v minulosti, tedy v současnosti. A staly se nám nějaký ty změny se simíkama, s našimi potomky, takže na to se budeme muset podívat. Takže hned, co se Harry zbudí, tak to budeme prozkoumat pořádně. Oni nám, jo, Gordon už máme z hůru, super. Takže toho hned koukám, že má hlad, takže toho hned napravíme. Tady má jídlo nějaký, zjící talíř. Ono je to furt vynikající to jídlo, takže mám se tady přímo mi připadá, že tady asi vůbec nekazí to jídlo. Což je ale super. A když tak, když už jsme v tom, tak on s náma s těma potomkama nepůjde. Takže dáme vyrobit nanita, neutronový, vyrobit nanita. A zase děláme trošku pár peněz. Ať vytvoříme trošku těch nanitů, aby jsme měli víc peněz. Tak. A Harry už by nám měla stávat, dělej Harry. Hanem Bobku, stávej. Lincoln si to hasí kolem v autě, která stojí nejméně 40 tisíc. Na takovou parádní jízdu se jen tak nezapomene. Jo, aha, on je v práci. Výzkum nebeských těles volně se znáší ve stavu bestí, že se známe se s dalšími astronomy poflakovat se na pochválení šéfovi skafandr. No, můžem, no. Jo, když se podíváme na ty nálada, má normální náladu, tak ono to asi ani lepší nebude. A hlavně ona mu ubírá baterka. Ubírá se mu baterka. No, uvidíme. Tak. Jo, Harry nám jde teda se najíst a hned půjdeme s těmi potomkama. Doufám, že nám teda... Pozdravte svého potomka, doufám, že nám neutečou. Zase. Protože to je šílený, to je hrozný tady nahánět pořád. A oni teda zase nejsou, no tak uvidíme za chvilku, no. Zatím budeme vyrábět teda s Gordonem tady ty nanity a ty čipy s vlastnostma. Vyrobit nanita tohodle. A ještě se podíváme, jestli nenavrtneme nějaký čip s vlastností. Tak. Schopný uklízeče a podívám se, co jsme tady. Máme tady strach z lidí, přátelská parafráze, nic, smysl pro humor, zlovolné okruhy, hudbostroj, kancelářský pomocník, toho máme. Úpravce nálady. Promiňte všechny své psychologické potřeby v moderní vědu. Váš plánbot bude aktivně pečovat o náladu organických simíků. Aktivuje ukazatel společenskosti, zpřístupní nejrůznější masážní techniky, vyvolí plánbot experimentálním náladovým paprskometem pro přímou manipulaci s emocemi. Vypadá zajímavě, ale my si s tím dáme toho schopný ukazatel, že můžeme prodat. Možná zvoní telefon. Tak počkat, tak to vyházíme a zvedneme to. Uvidíme, to asi je. Každý den se proletím pro Gordona Jupitera. Díky vynálezu větrostřelu už nikam nemusíte chodit pěšky. Hezky dnes se na to prolete. Třeba se vám to bude líbit. Létejte několik hodin ve větrostřelu. Pokročila technologie. Necháme asi v tom. Počkej, co je větrostřel? Aha, tohle. Používat místo chůze. Tohle nepoužívám místo chůze, ale... Ha, ha, ha.
Už něco. Už mu tam něco stoupá. Jakubu 3 hodiny jezdí na něm, no. To je super, to budeme dělat dlouho tohleto. To nevadí, ale to vůbec nevadí. Tak s ním někam půjdeme. Možná, že už tam jsou ty potomci, díváme se. Ale. Navštív potomky, super, už tam jsou. Ale já jestli nemusím navštívit helí, takže... Nesedím televize. Navštív potomky, OK. Jo, už nám to tam stoupá. Protože to používá asi Gordon. Jo, používá to. Nebo jede taxíkem. Ne, jede po chodníku, takže ne. Jo, používá to. To nemůže s tím zdržet, aby nám nikoho neutekli. Tak, už jsme tu. Super. Takže my jsme si měli promluvit s nima, okouzlit přátelské představení. Byli to dlouho ztraceného potomka. Super. Jo. Co ještě? Osobně přátelsky. Hovořit o rodinné historii. A my máme udělat co? Pozdravte Simíka. Pozdravte. Tak pozdravte potomka. Tak. Takže. Požádal popřikovat, přivolat přátelsky. Hovořit o rodinné historii. A chci pozdravit, hej. Heli, kam jdeš, prosím tě? Pozdravíme nějakého potomka, to je jenom jeden, ne, tady je. Tak ho pozdravíme. Hrubé představení, požádání, pořádání, přátelské představení. Helinko, kde jsi? Prosím tě, pojď sem, Heli. Pojď, okamžitě. Jo, díky. Tak, jsme tu. Pozdravte se potomka. Přátelsky. Není pozdravit někde. Políčka pochválit, více. Povídat si, poznat se, pozvat k sobě domů, povídat si o filmech. Přiživat se na život. What the fuck? Hrubě, hádat se, vylekat, urazit, promluvit, pomluvit dům. No, super. Pochválit, plásnutí si, posnout si. Taky pozdrav, ne? Pozdrav se svého potomka, ale já nevím, jako co to jmenovalo, ale já jsem to pozdravil už několikrát. Hovořit o rodinné historii. Tak. Pořád nevím, jak se pozdraví svého potomka, jak mám pozdravit. Ale přátelsky, více já jsem neviděl. Žádat o přespání v domě potomků, OK, tak. Koukám, že máme koukám, úplněk. Kdo nám volá? Pobláznění roboti pro Helly Venus. Udržbáři po lambotě na radnici zblázněni. Místní udržbáři se sice snaží seč. Jim síly stačí, ale jsou mizerně placení. A tak potřebují vaši pomoc, aby snad nedošlo robotické povstání. Jděte do radnice města získat dovednost stavení robotů. Aha. Hey. Grow, grow. Oh.
No, ale nevím, ona to přežije ještě. Nejdřív bychom s ní museli jít na záchod teda. Potřeba WC. Použít WC. Aha, už to nepotřebujeme. Super. Ach jo, no tak se půjdeme vykoupat. Vykoupat se. Vécku už nebudu nic používat, ale vykoupeme se. Tak. Půjdeme na tu radnici. Oprava poblázněných uklidových robotů. No honem, pojď. To ještě stíháme. To ještě dáme nějak. To ještě ne, snad neumře. Snad neumře na vyčerpání. Lincoln je doma. A Gordon je u potomků. Nevím, co jde dělat. Ne, nepouštěj rádio, prosím tě. Ale můžeme se tady vyspát. Tady koukáme asi pokoj pro hosty. No i když, počkat, to je blbost. Tady mají jenom jednu postel, ty kluci. Jo, oni mají ještě patro nahoře. Aha, aha, tady je další pokoj. Aha, super. Tak to jo, tak to jo, tak to nic. Tak to se tady můžeme klidit, klidit, vyspat. Máme si tady něco k jídlu. Podávat večeři sílový burger. Já mám zombíka, hej. Oni i v budoucnosti jsou zombíci. Páni. Zombie k budoucnosti, tak to vidíte. Ježišmarjo. Tady už to bude mi hotový, super. On to zničil, Ježíši krysy, to je střevo. Ach jo, no tak to nic, tak to ne, tak to nedělej. To nežer, musím ti hlavně. Dá se rychle jídlo, lupinky. Tak, udělá se nám další příležitost. To už jsme samozřejmě nic nedostali. Okamžik pravdy, sakra, ale jako do pytle. Bych aspoň věděl, jak mám pozdravit. Pozdravit neurvale. Ono tady už pozdravit, hej. Pozdravit, OK. No, tak pojď, pojď ho pozdravit, dělej. Pojď sem. Jít sem, dělej. Helino, to ještě přežiješ. Nebudeš spát. Žádný ztratí vědomí, ne, prosím. Ona tady někde ztratila vědomí, no dobrý. Super, skvělý, bombastický, no. Můžeme ji probudit. Zbudit se, OK. To ještě dáš, pojď, hanem. Godne, já kliknu na Godna. Nemá nějakého potomka. Okamžitě mi ho ukažte někde. Pozdravit. Dělej, pojď sem. Ježiši, pojď sem. To ještě zvládneš, prosím tě, taxíkem, tyhle. Sakra. To jen přidává energii, taxík. Už je tady, honem, pojď dovnitř, dělej, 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 no, dobrý. Fajn, fajn, fajn. Teď najít potomka. A už tady není pozdravit, jak to? Pane bože. To snad není možný, to snad není pravda, hej. No nic, tak to je jedno, tak půjdem spát. Spát. A pozdravíme ho zítra. Až se zbudí Helena, tak ho pozdravíme. Utečeme pryč z baráku a pak ho pozdravíme. Já nevím, proč to nejde. Holody z hlubě osobitě vůbec tady není prostě najednou. Já nevím, proč tam najednou není. Oni tady mají takový ten nástroj, no to je super.
A hraje na to zombík. Pane bože. Hej, co je? Oni už nás vyhnali, jo. Bacha zombík, utíkej! Běžte domů, prosím tě. Heli, ty se potřebuješ prospat. A Gordne, ty taky. Snad to přežije tu výzvu taxíkem. Tak, teď ještě máme jednu kolejku. Super. Jsme skoro doma. Ještě taxíkem. Hop, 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 hop. A už jsme doma. Super. Tak. Takže necháme spát a necháme místo vyspat. Sakra, sakra, sakra. Pozdravte svého potomka. No jasně, no. Spát. Tak. Spát. Můžete si strašně moc přání, musíme něco splnit. Tak. Hop, hop, hop. Tak já ještě nechám spát a přihlásím se, až se někdo vyspí. Takže zatím čus. Tak, už máme vzhůru Gordna. Super. Mám tady nějaký přání. Koupit nový recept, to ne, nic, zajít na, za úplnku na hřbitov. To jsme prošvihli. Koukám, že je špinavý. Takže to jdeme hned napravit. A on už se to jde napravit, koukám sám. Potom uděláme něco s tím hladem. Protože ta kuchyně je na druhé straně. Vzít si talíř a podíváme se, jestli ty potomci už nám neutekli. A musíme sakra pozdravit. Už nám to skoro šlo, já nevím, proč to se nešlo, já nevím prostě. No, uvidíme. Potřeba WC, OK, to nám stoupá. Ještě hlad, ještě není pořád v kuchyni, koukám. Letí tam. Už nám jí. Jo. A podíváme se, už ne, nemůžeme ještě navštívit. On se nikdo nevrátil, když ještě. Ne, nikdo tam není. Sakra. No, to je super. Koukám, že... Ne, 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 nepij furt tu rosu, pak jsi barevná akorát zbytečně. Tak. Takže hlad ten nám už, ten už máme v pořádku. Projedeme se v koupelně, vše v jednom. Kde to je, kde to je? Tady. Použít koupelnu vše v jednom, super. Tak. A musíme fakt pozdravit toho Smíka, nebo já nevím, potomka teda. A musím hlavně přijít na to, jak se to dělá. Já nevím, proč můžu pozdravit toho Smíka, když u nich nejsem. Tak počkat, já zkusím udělat to, že půjdu sem. Jít sem. Páni, oni mají normální kola, jo. Wow. Tak, ten už je navštěvuje. Helí, ta je ještě tady. Koukám. Jo, ona jde do toho, do té jednokolejky. Takže počkáme, Gordon, koukám, že už je vevnitř. Ještě není uvnitř, ale jde nám zazvonit na potomky teda, uvidíme, jestli jsou doma. Snad ano. Já moc to spadnu. Venus. Heli už je tady, super. Takže počkat, jdeme s ní sem. Jo, už tam jsou. Jo, tady máme toho trhlýho potomka. Pozdravit, už to jde. Nejde, proč? Proč nejde pozdravit? Helino, pozdrav ho. Už se ho snad pozdraví, sakra. Ať už tam máme z krku.
No konečně. Ale nic. Jak to? Jsme ho pozdravili, ale... Ach jo. No už mě to fakt začíná. Přestává mě to bavit, jako. Vážně. Nepochválíme mu nic. Více povídat si. Otázky, plácnout si. Tak já nevím, vážně fakt jako nevím už. Pozdravte svého Simíka, prostě potomka, já jsem mu pozdravila pořád nic prostě, tady ta, já nevím co s tím je. Vůbec nevím. Ne, nejde to. Nejde to, prostě tam není, já nevím. Vůbec nevím. Přátelsky. Povídat si. No už se koukám, se jedna chvíli bude končit, no. Ve 23.58. Já to asi vyhodím. Tak, a je to pryč. Bohužel, nedalo se nic dělat, ale museli jsme to dát pryč. Já zavolám cestovateli v čase, když tak. Aby nám dal další úkol. Podle mě to jde i přes telefon, počkat. Zavolat Simíka. Pozvat. Pozvat ven, ne. Ne, tak to nejde. Tak jdem domů. A uvidíme, co nám dá za úkol. Gordon ten se může seznamovat s našimi potomky, protože už tam včera s někým bavil se. Jo, s tímhletím bláznem. Jo, on už tam něco má. Jo, být vyspovídán, aha. Co je se je? Jo, má hlad. A hlavně bychom měli jet domů. A doplnit nějak taky zase nějak tu naší kasu, protože máme tady hrozně málo peněz. A potřebovali bychom nějak víc, no. Hlavně mi i připadá, že... Počkat. Nepojedeme domů. A zkusíme zase tu. Protože mi připadá, že to vůbec nefunguje. Prohlédnout si záznamy o loterii. Prohlédnout si záznamy o loterii a uvidíme, jestli tam něco vykoumáme. To už se spí, jo. To už taky jenom... Helí taky pořád už jenom spí, páni. Lincoln se poprvé do práce ještě 50. každodenní dřiny a může do důchodu. Let nad chodníkem byl pořádně vzrušující, jasně. Gordon Jupiter původně, blablabla. Jo, tak uvidíme to s tím losem, jestli to už půjde, já nevím. Sestovat zpátky domů a uvidíme. Přijmout, tak. Když zase do budoucnosti vrátíme, ale tady zase není moc co řešit teď, protože žádný události tady nemáme. Takže uvidíme, co spácháme doma. Koukám, že u Heli tady mám pořád ještě nějaký úkol hrát si s želvou, jo. Tak to když tak splníme potom. Takže za chvilku, čusán! Tak, už jsme tady. A byl jsem tam s Gordonem, takže... Teď jdeme... Hned... Do krámu. A koupit výherní los a uvidíme. Prostě já nevím, no. Protože... Máme čísla. Tak jestli se máme počkat doma na výherní čísla, tak já nevím. Uvidíme. Zkusíme tady chvilku být. A uvidíme. Už nám to několikrát ptalo, že jsou nějaký změny. U velké vlnité lamy Gordon Jupiter došlo k časoprostorové kontinu, které mohlo vnit i vaše potomky, vyrazte do budoucnosti a podívejte se, jakým změnám došlo.
No, ale jako já nevím, ale jako žádný peníze jsme nevyhráli. Nic moc teda. Koukám, že oni spolu nepěstují žádný vztahy, nebo žádný vztahy moc spolu nemají. Přátelsky, plácnout si, přátelsky více, povídat si, přátelsky více, povídat si. Klepy. No. Gordon už je doma, může to deaktivovat, protože teď tam nevím, jestli tam budeme. Až za chvilku ještě. Potřebuje na záchod? Jo, potřebuje. Takže s nimi se dojdeme. Použít. Co je? Co si stěžuješ? To pojď sem. Jo, ono jim tam vadí to, že nemůže to, nemůže se tam líst počkat. Já asi udělám tady trošku malý změnky. Tenhle obraz dáme pryč. Na chvilku. No, možná tak sem. A koš, tyjo, ten nevím, kam dám teď. No, možná tady bym šel. Jo, dobrý. Tak teď by na ten záchod mohl jít. No, už mu to jde, dobrý. Jak jsou na tom? Jo, už jsou na tom líp. Ukážu, že tady máme pořád sírovou mísu, ale je tam furt dobrá kvalita, je to dobrý. A už se vařit, jo. Ten furt chce jenom vařit. Na baterie, sakra. Já jsem zase nekoupil ten... Ježišmarja. To nevadí, jak se nabije přes něco tady. Už tady je ten bordel. Uklidte to někdo. Uklidit. Co se zase kůl za pikle? Ach jo. Zapnout. Kanál super nákupů, máte zahradu Kidzone, síně dějin, hororové TV, veřte s námi počasí. No, ale budu koukat třeba navřte s námi. Záběr jsem z dvojky zase. Takže, Linko ten nám vaří úplně zbytečně, protože tady nějaký jídlo i bylo. Ale vypadá to, že to asi Helly snědla. Jo, snědla to. Dovednosti u Gorna. Máme tady i vaření dokonce už hezky. Máme tady v inventář neutronovýho mob. Co s tím mám dělat ale? Schopný uklízet, to podáme hned, ok. Tak. Vám se nabíjí. Pomocí trouby, aha, on to jde tam taky. No stejně se budeme muset vrátit do té budoucnosti, protože nám to tam psalo, že se něco jakoby stalo možná. Aktivovat časový portál, asi půjdeme do budoucnosti zase. Teda jsme dlouho nebyli. Tak, už se nám to aktivovalo. Asi vyvoláme cestovatele časem. Vyvolej ho. A nic, on nechce přijít. Asi mu do toho něco vlezlo. Tak se z toho budu... Je, počka, už je tady, a? Gratulujeme, Gordon Jupiter právě vyhrál 6500 voltery. 6250 voltery, peníze mu byly převedeny na, přímo na účet. Wow. Je 31, ale...
Páni, konečně mám nějaký prachy. Super, super, super. No to je dobře. My jsme mohli začít pomalinku stavět náš domeček. Ježišmarja. No, tak malé my jdeme teda... Jo, já už vím proč, protože my jsme to tady dávali několikrát. A možná to uděláme asi ještě jednou. No nic, cestovat to v čase. Změní budoucnost, lidi se o víc od malechu pomoci opravit budoucnost. Počkat, potřeby. Energii tady má. Tak konečně nám ta loterie vyšla. Mám radost, to je dobře. A mně se strašně líbí ten obejvák, je fakt cool. Ne, povedl jsem, myslím si, že to je hezký. Yes. Tak jo, takže, ty už máš dojedeno, super, takže pojď. Já mám jako kamaní dešní. To tady máme nutná oběť. Hodně jsem o tom přemýšlel a nakonec jsem došel k tomu, že jsme neudělali dobře, když jsme vytvořili tuto utopii. Chyby simíků nikam nezmizely. Jsou jenom ukryty pod povrchem. Navíc nikdo nedostane příležitost a ze svých chyb se poučit. Pomocí této sloučeniny můžete změnám atmosféry vrátit zpět. Udělejte správnou věc. Zajděte do vojenské základny. Tato akce změní budoucnost, jo. Aha, dobrý, no, tak asi zajdeme. Ten jsou kroupy teď, aha, no super, krásný počasí, úžasný. Fakt úžasný přímo. Tady máme. Prohoďte vzorky rosy. Karen Karman má chuť si jen tak popovídat, má na to linko náladu, ale jo. Tak, už jsme tam. Uvidíme, co to udělá. Jo, to je vetešnictví. No, zatím půjdeme za našima simíkama, co zrovna nic nedělají. Jo, on se baví s tím cestovatelem. Gordon, teda Gordon Lincoln, ten nám tady klábosí. Asi mu koupíme, já nevím, jestli mu mám koupit ten krám na nabíjení. A nebo se to nabíjí až v budoucnosti. Já nevím, no. Když se podíváme do sbírky, tak to stojí, já se hned podívám. Sakra, kde to máme? Jsem to určitě přejel. Ach, asi jo, asi jsem to fakt přejel. Fajn, počkat, já se to najdu přes posel, to bylo jednodušší. Jo, tady to je. 710 to stojí, aha, tak to nic, tak to tady, tak tomu to tady pořídíme. A pak to dáme do rodinného inventáře, až budeme odcházet. Ale já mám nejhorší, že to tady nemáme kam narvat, jako. Super, jako fakt, tohle úplně miluju. No, máme malé byt, no, musíme se s tím smířit hod. Wow. Kam to dáme lidi? To tady jako zkazíme ten byt tímhletím. Sakra, shit. No, zatím to dáme sem. On se zatím nabije. Aspoň trošičku dobíce. No, tak. A rovnou to vem do inventáře, do rodinného a vem si do budoucnosti. Jak je na tom Harry? Koukám, že to bude hotový. Ten se tady povídá s tím cestovatelem. V tom dešti nádherným, úžasný. Cestovatel, nic. Přátelsky. Povídat si. Přátelsky, poznat se. Harry už to bude mít, super. A, už to je. Poslouchá vyprávění o příčině a následku. Ježiši, to bude bomba. Vypadá to, že jsem se od samého začátku mýlil. Opravdové štěstí si musí každý zasloužit. Nedá se jen tak darovat, aha. Aha, no tak to jsem zvědavý, co nám to teda udělalo.
rubbishy. Did it fall off? Oh, asi Slendik se navrátil do svého původního stavu. Fak jo. To je špatný, já chci do budoucnosti. No jedem tam jako. Cesta do budoucnosti s Gordonem a Lincolnem a počkat, to přijmout. A teď to ještě rychle dáme do toho. Počkat, nejdřív ho vypojím. Vylez ven, okamžitě vylez ven. Do pytle, já to tam nechal. Ach jo, no nevadí. To je jedno. Takže já se přihlásím, až budeme na své budoucnosti za chvilinku, jo? Takže čus. Tak, a je to tady, už jsme tu. Budoucnost se nám vrátila zpátky do normálního stavu, to znamená, máme zase normální budoucnost. Možná se ještě někdy do té bláznivé utopické budoucnosti vrátíme, uvidíme. A hlavně, už jsem tady trošku projížděl město a všiml jsem si, že máme rozdělený potomky. Jedni potomci bydlí tady. A druzí potomci bydlí pořád na stejném místě. Takže by mě zajímalo, jak se náš příběh bude vyvíjet dál. A doufám, že vás taky. Takže uvidíme se v dalším díle. A tím, že máme takových peněz, tak bych když tak udělal zase nějaký sestřih ze stavení našeho domku. Protože ten pozemek už tady normálně máme, to znamená, že já začnu asi stavět a udělám ještě nějaký sestřih ze stavění. Když tak, asi ještě zkusím tu loterii, aby jsme měli víc peněz na stavění a blablabla. Jo? Takže takhle. Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, určitě mi dejte like, napište mi nějaký komentář a pokud mě vidíte poprvé a toto video se vám líbí, tak mě určitě neváhejte a dejte si mě do odběru. Čus a mějte se a uživěte života. Čus!